Dámy a pánové, já jsem Preza, tohle je kanál Heavy Teddy's, já vás vítám u dalšího videa. Dneska přijel můj bratr dvojče a to je skvělá příležitost jako vyprankovat, takže máme tady video 24 hodin, předstírám, že jsem dopis finančního úřadu. Už jde. Brácho, je se. Málem jsem si sedl na nějakou dopis finančního